drobnost. Takže jo, oni objektivně takovou věc nedělají, brácho. Autopilot nepočítá s Coriolisovou sílou. A kdokoliv, kdo létá letadlem a pak jde na manuál, by to musel vědět. Každý, kdo létá letadly, každý, kdo něco ví o autopilotu, nebo si přečetl dokumenty, které je konstruují, nebo dokumenty používané k jejich konstrukci, nepočítají s Coriolisovou silou. To je prostě objektivně špatně. Nedělají to. Co dělají je, že počítají s větrem. Dobře, a oni tvrdí, že vítr je mnohem silnější než rotace Země, takže ji nemusíš zohledňovat, ale to je špatně. Letíš s tím letadlem, jako by Země byla stacionární. Měl jsem právě před pár dny rozhovor s pilotem, jo? Nenatočil jsem to. Říkám mu, hele, s tím letadlem letíte, jako by Země byla rovná a nehybná. Samozřejmě, že nic nepřizpůsobují Coriolisově síle. Žádný pilot by vám nikdy neřekl, že počítá s tím, že se Země točí. To tak nefunguje. Ustřelme. Máte rotaci střely, která vzniká v samotné hlavně, která je mnohem silnější, než se tvrdí o Coriolisově síle. Musíte počítat s tím, že je mnohem silnější, než se tvrdí o Coriolis. Nezajímá mě, co říkají v knize. Mluvil jsem s mnoha lidmi, kteří střílí v reálném životě. Nezapočítávají to. Nepočítají s tím. Počítají s větrem. Zdravím lidi a vítejte u dalšího vědeckého kladiva. V případě, že bych měl nějakou perfektní pušku nebo perfektní kanon, kde by nehrálo roli tření a spoustu dalších faktorů, a vystřelil bych z rovníkové Afriky do Evropy, tak by vlastně to neletělo rovně. Neletělo by to přímo na Českou republiku, ačkoliv bych mohl mířit na Českou republiku, protože díky otáčení Země tahle část je pomalejší. Takže ta kulka, ten náboj, by si nesl stále tu rychlost z té rovníkové Afriky a stočil by se do strany. Předpokládaný Coriolisův efekt způsobí, že projektil se odkloní na jednu stranu kvůli rotaci Země. Střelci však tento předpokládaný efekt při střelbě nikdy neberou v úvahu a přesto bez problému zasáhnou své cíle. Syn Markary, instruktor raketového systému, je s Sparrow amerického námořnictva. V několika rozhovorech odhalil, že při použití raket Sparrow není zohledněn účinek Coriolis způsobený předpokládanou rotací Země. To dokazuje, že Coriolisův efekt spojený s předpokládanou rotací Země neexistuje. Protože pokud by takový účinek existoval a nebyl zohledněn, tyto střely nebo jakýkoliv jiný projektil by nikdy nezasáhly svůj cíl. Takže v praxi střelci nepočítají s Coriolisovou silou. Možná to najdete někde v manuálu, ale prakticky to nikdo nepoužívá. Těch svědectví, těch rekordních střelců je více. Žádnej pilot nepočítá s Coriolisovou silou, na žádný let to nemá vůbec žádný vliv. Ale naši odborníci vám řeknou, že rotace Země má i vliv na to, když střílíte gól ve fotbalu. Tak to určitě. Jednoho dne jsem si prohlížel programy, čekal jsem na film, který měl začít v celou hodinu. Narazil jsem na fotbalový zápas, právě skončili nerozhodně a právě začali prodloužení. Řekl jsem si, to bude akorát. Podívejme se. Podívejte se na to, jak špatné to může být. Po nezbytné výměně držení míče nastalo náhlé smrtelné prodloužení a pak jeden z týmů, Cincinnati Bengals, se dostal do vzdálenosti 50 yardů a kopli branku. A míč se otočil nahoru, trefil levou tyč a šel dovnitř. Řekl jsem, ou. Oh. Počkejte chvilku, který stadion to je? Jaká je zeměpisná šířka? A podíval jsem se na orientaci stadionu, udělal jsem výpočet a pak jsem tweetoval. Gól z nadhazování, který rozhodl o vítězství. Branka od Cincinnati Bengals byla pravděpodobně pomáhána odchýlením o 1/3 palce doprava, způsobeném rotací Země. Mnohdy se říká, že pokud splachujete záchod nebo vypouštíte vanu, tak na to má také efekt Coriolisova síla. Ale to je sice pravda, ale ve většině případů tento efekt je převážen jakýmkoliv jiným efektem. To znamená, že pokud vy jenom máchnete trochu ve vaně rukou, tak pravděpodobně si to zachová tu hybnost, kterou byste tomu udělali. Splachování záchoda je více závislé na poloze trysky. Děkuji vám za vaši pozornost, samozřejmě návrhy na další videa můžete dávat do komentářů a samozřejmě děkuji všem, kteří přispívají na mém Patreonu. Zatím se mějte a čau. Jestli se chcete kouknout na víc vědeckých kladiv, tak můžete tady. A pokud jste zvědaví a potřebujete něco, kde se zamyslíte, proč to vůbec řešíme, tak koukněte tady.